3 vypy do bára. Jo, Vosa, vítám tě u dnešního videa. Jsme tady v Pardubicích, v nejlepším skateparku, co tady v Česku máme. Dáme si tady session, něco pojezdíme, něco potrénujeme. Bude to fajn. Let's go. Oh yeah. OK, začneme nějakým quick hitem na railu. Oh yeah. Whip from board, můj hodně oblíbený trik. A downboard. Krása. Pokračujeme, dáme si whip do lipa. Taky mám hodně rád ten trik. Je tam. Tak, triple whip. Kickless. Co největší air. Raz, dva. To tam. Dáme nahoru frombry. Jo, může ještě jo. Šarec lidi, čau, da. Ty píčo, to byla otočka. Točíš? Hele ne, netočím. Oh yeah. Bar. A vidím to, že jdeme tady na box. Tady největší část skateparku, největší triky. Tady se tady jezdit libový, dlouhý liney. Super na potrénování. Joši, můžu step up? Můžu, tyjo, dobrý. Tak jdem. Raz, dva, tři. Pohodaj. Raz, dva, tři, čtyři. Ahoj, Vojto. Yes. Byla taková hodně chillová linea. Zkusíme tam něco lepšího, ale furt to nechci úplně hrotit. Teď jsem 14 dní byl out, takže teprve jako získávám ten kontrol zpátky, ale už to docela jde. Jsem hitnul helmu, tyjo. Další lejna. Pořádnej speed. 3 vypy do bára. Okay. Bar opo bar bar. A 3-6. No, to už je lepší. To už jsou lepší line. Ale ještě cítím, že můžeme přitvrdit. OK, teď si udělat trik, který jsem se včera naučil. Ten už je jako docela těžký, tak snad mi u toho neuletí GoPro z helmy. Říkám, tohle už je prostě těžší trik, ale dáme to na druhý pokus. Věřím v to. Třetí pokus. Konečně. Trvalo to trochu díl, než jsem čekal, ale je to tam, takže já jdu na chvíli do účka. Nějaký grindíky, nějaký overheady si dát. Základní grindy na kopling, backlip grind. Yes, kiss grind. Teď to zkombinujeme. Jo, základní grindy, odškrtnuto. Jo. Máme ještě jeden grindový trik. Takový už docela hard. Co to asi bude? Ne. Yes, konečně. Konečně. Tak nějaký overheady dáme. Frombry. Yes. Umbrella. Water cup. Front scoop. Bar. Double down whip. Yes. Martin teď dělá flare bar. Tak to zkusíme společně s ním a uvidíme, jako dlouho jsem nedělal flare bar.
Yes. Dal jsi to? Jo. Jako dopad jsem fakt takhle. No. Ale odjel jsem to. Tak, my si taky dáme flare. První flare dneška. Oh. Dáme tail whip. A pak ten bar spin. Flare whip. OK. Hodně zajímavé jako landing, jako je to tam, ale to si musím vyčistit. Yes. Ten byl lepší. Jo. Já si myslím, že z u rampy stačí a jdu ještě dát něco na funboxu. Solidní lajna. Kámo, já jsem to úplně věděl. Ok, chci ještě jednu lajnu. A na stepa bych chtěl dát jeden fakt už jako docela banger. Tak jdem na to. OK, tady tím trikem bych tohoto video uzavřel. Doufám, že se ti líbilo, že tě bavilo a snad se uvidíme u nějakého příštího videa. Zdar!